V sobotu začne ten synod pravoslavné církve moskevské. V sobotu v se na pravoslavné církve. My jsme napsali dopis Kirilovi. My napsali Kirilovi. A my jsme napsali dopis Putinovi a i té vládě. Putinu i vládě. A dali jsme jim jas, jasné slovo. I dali jim čitké slovo. Teď jsem slyšel, že zase přišla nějaká pozitivní zpráva z Ruska. Ale čůžila jako pozitivná zpráva z Rusí. Užím, že zakázali propagaci, myslím, že homosexualismu v Rusku. V rodě zabranili propagovat homosexualismu v Rusi. My tam píšeme stále prostě jednotlivým každému deputátu posíláme listy. My jim posí do školní deputá posláváme listy. I prezentám z prezidentské kanceláře nám odpovídají na listy, které jsou jenom čistě. ste mail o mailu. Na, na prezidentskoj kancelariji na vsi listi, ki mi je svojim najti mailom. Nam, mail nam odpovedaj normalnim listem, ne mailom. A bi nam bih podajte takim normalnim listom. Ali napišeme list do prezidentske kancelaže. А якщо напишемо лист до президентської канцелярії? Так, можна написала, можна 100 або більше. То їх вже було десь 100 чи більше. Ніч, це є яма. Тут в Україні, to, to, e, се за то, то нічого. І скутечно це за те, аби Бог освітив президента Януковича. І зотремлюється за те, щоб Господь просвітив президента Януковича. А гнав з нами ту президентську канцеляж. А гнав ту свою президентську канцелярію. Перші того упов... Upов... уповноваженого Павленка пеш, проти у... дітей. Уповноваженого справу дитини Павленка. Протож, що приправують ті нетіші злочини злочини проти дітей. Тому що приготовляєте найважчі злочини щодо дітей. Дивіте, як ми йому то повідали президентові. Знаєте, якби то президентові сказали, що це же ті діти були давані на органи. діти будуть віддавати на органи. Так би просто рикат. То пану за випали. Але вони як гадісов. Але вони як змії. ця, ця та система. Zneužívá jeho autoritu. Zneužívá jeho dává mu falešné informace, je mu informace. A ten stroj jede. I ta jde, On vín ještě vín. má zdravý rozum normálního chlapa. rozum a, a dát dítě vín. na orgány, kdy mu někdo pověděl. A že to se schvaluje. Tak by se tvrdě postavil. To vín, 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 ale to, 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 to se všechno tak podá. Ale ono to tak že to pozitivně tak pozitivnou ještě jako čestnota že jak nějak čestnota že oni kłamou od teho posledního určeníkaž po prezidentu že vony to děký, je celá děkši. armáda profesionálních lhářů a podvodníků předáváte až do prezidenta to je celá cíle armie profesionálních brachuniv a obmanáčiků Ďábel, hář a vrah. Diabol je brchuní v Ale jak to přímo se vtělila ta lež na Ukrajině. Ale jak ta brchňa celkově to A s ní přichází už ta smrt. A čeraz nej prochodí ta smrt. Takže skončí synod v Moskvě. Zakýnčí se synod v Moskvě. V úterý. V vtorok. a ve středu už bude. A v sérdu už bude. Sami Kjevě. Bude sami dla těch sierżanosłużytelů v Kijevě. Z Ruska, z Ukrajiny, Běloruska, z Moldavie. Dla Rosjan, Bělorusy, Ukrajiny i Moldavii. A kdo to požádá? A kdo to požádá? To požádá nějaká světská organizace Ukrajina bez Syrit. Jaká světská organizace Ukrajina bez Syrit? Čili potřebuje zase vystoupit jako nějací Грдинове. Вони потребують виступити як якісь герої. Зорі милосердя і честянстві. Приклад милосердя і честянстві. А ж вони рушії си, цієї сиротинці? А вони касають сиротинці. А ж треба, ви діти йшли до милуючих родини. І треба, щоб діти йшли до люблячих сімей. А той ще пропотвор. Але це все обман. В першій фазі потребують ті сиротинці зрушити. В першій фазі потребують касавати А вибудовати структуру тих прийомних сімей. І збудувати структуру прийомних mi chceme. A až budu tu strukturu hotovou? I když mít tu strukturu hotovou. Tak oni tam nechají ještě třeba i rok, dva ty děti. To těch dětí, těch si nechci ležet rok či dva. Ale potom už budou je posílat

Jenže ti choré děti je stačí, když má nějakou slabou vladu zraku nebo sluch. Але хвора дитина то вважається дитина, яка має якусь яку ваду, наприклад, зовнім чи А вони зажать до тих хворих і здраве. А до тих хворих вони з під дадуть здоров'я. Проч? Чому? Aby je mohli dávat na orgány. Čo mohli jich dávat na orgány. Minister Maroni z Itálie Ma minister potvrdil Maroni z Itálie putvrdil, 1260, dětí, 1260 dětí, které policie hledala v Itálii, v Itálii našli jenom čtyři, čtyři a ministr potvrdil, že šli na orgány. A minister stvrdil, že jiní šli na orgány. Takže je ubili. To to jich byly. Ale to není tak jednoduché. A to není tak prosto. Národ, který zabíjí své děti. Národ, svých dětí. Ale který z nich potom také nechá vychovat Janičáry. A takož, no. zvěřeš, z nich v... Tak vychovat ty děti jenčáry. budou potom mobilní hrupy a budou dávat budou dávat eutanázii starým neproduktivním lidem. Do svých dětí potom stvořit se mobilní skupiny, mm. jaké budou dávat eutanázii starým neproduktivním A už se zákony, už je, prakticky zákony jsou, uh, už jsou zakotveny. A zákony no. už no. toho pětou toho. rekomendace. My podepsali rekomendace. Který zatím lidi to neviděli, že to tam je. Lidé najít znala, že ono tam je. A my hned jak říká, oho, tady to je. Ale my, když to pobáš, říká, o, to tam je zamaskované. To je bylo zamaskované. Kdo nezná ty jejich prostě ty metody, jak oni dovedou tu tu kapku jedu tam dát. Kdo nezná těch metod, jak jich někdo, že oni kaplu kaplu jadu tam dát. A potom a už se robí různé tréninky, osvěta. Potom je tréninu, dobré, že to být to eutanazie. Jakou je dobrou je eutanazie? А не про невеличительне не для невеликовно хворих людей. Голландську то виді. Голан в Голландії Голанд... no, вже то приїде мобільна група до дому а за тридцять людей. щодня приїжджає мобільна група до сім до, до, до людей, і 30 людей щодня вбиває. 5 milionů. Možná o 5 milionů. Ukrajina, Ukrajina má 45 milionů. 45. Jestliže tohoto ducha smrti tady přijmeme, jak my přijmeme toho ducha smrti, tak to je jasná autogenocida. Že to je jasný autogenocida. A tuto autogenocidu připravují církevníci. Cej autogenocid připravují církevníci. To je ovoce toho prokletí. je plody toho prokletí. Ty hereze to lidi nerozlišují. Hereze lidi nerozlišují. To ani nechci slyšet. Ne, ne, pro Pořád opakovat že prostě nějaké, co jim tam budou uh, říkat, že my jsme sekta. Pustinu jim říkal, že, že my sekta. Říkám. Ne my, ale vy jste sekta. Já říkám, ne my, a vy sekta. Sekta hlásá hereze. Sekta pro uh, my nehlásáme ani jednu. A my neproložíme ani jednu. My chráníme všechny pravdy víry, tak jak byli 2000 roků. Tak, jak je hlásili apoštové. Tak, jak Tak, jak za ně umírali e, mučení? za nich My žádné nové, nové evangelium nehlásáme. Ale toto nové evangelium, to jiné evangelium hlásají heretici. Ale to jiné evangelia, to nové evangelium heretici. popírají božství božstvo Krista.

aby se zbavili výčitky svědomí. aby nebylo východisko pro lidi. lidé aby je mohli držet pod tlapou a tahnout do zavržení. do věčného člověku srdce krvácí. Mně srdce krvy když vidí tu bezmocnost, tu jak se jim daří ničit a vraždit. I to, jak jim dajete ničit i ubyvat. Člověk si uvědomuje, kdyby církevníci napsali jeden jediný pastýřský list. A tak už si domněl sobě, jak šob církevníky napsali jeden jediný pastýřský list. Ať proti nám třeba napíší sto listů. Dobre, nechaj napíši, listů, brcháty, nechaj živých a těchto. Napíši sto. Ať napíší, Jakých bude brachat, nechaj napíši. Už je napsali tak možná deset. Takže jich napsali deset. Ale napíši jeden jediný za záchranu dětí ukrajinských. Za záchranu morální hodnot. Proti genderní schizofrenii. která ničí všechny morální, duchovní, národní a křesťanské hodnoty. Jaká si morální, nacionální a křesťanské vartosti. A svolává prokletí. I stáhuje prokletí. Na sebe, na celý národ. Na sebe, na celý národ. Minule jste viděli ten úryvek z toho filmu z Mexika. Mnoho razy obažili úryvek z toho filmu z Mexika. Promenu. Tam ještě takové poznámka. Taky, Jestli tam, váženě. si, si mě, jak, jak ten, tak tam byli ty dva chlapci pod tím stromem, jak to jedno tam pověsili. Jak a to, ten Jose se díval, na, se na to díval. ti dva chlapci byli jednoho z nich pověsili, do toho Jose dívil se, jak toho to pověsili. A potom za chvíličku toho, toho potom umučili a, zastřelili. Potom toho Jose zamučili a zastřelili. A, zamučili a ten, ten oběšený. Ale to, koho pověsili? tam někdo přišel, přišel potom ho uřezal, jako vy, děšli, no, ví, no, a donesli ho, jeho, i prý, čtyři dní se modlili a on stál z 4 Čtyři dní za něho modlili se vín voskres. A potom žil. I potom žil. Možná 50 roku ještě, Možná já nevím. 50 rok, možná. Tak za svatého nebyl prohlášený už. Nebyl prohlášený světy. <laughs> Uteklo mu to. V Boží královský. <laughs>

дати живот за Ісуса. Які з нашим найбільшим геройством і славою дати життя за Ісуса. Є треба, щоб ми того духа мали. Потрібно, щоб ми того духа мали. Аж буде чоловік умира. Коли людина буде помирати. Бо Христово же що ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті, що за духом, про духове. Чили жити, а мислити. Жити і думати. Треба, щоб ми здраве мішлені. Потрібно, щоб ми мали здорове думання. Але потрібно, щоб ми його реалізували. Але треба, щоб ми його також реалізували. А потім і дух буде в нас Божий. А потім дійсно в нас буде той Божий дух. Будемо таке справні способи мислити. І ми будемо в правильний спосіб думати. Будемо внімати віці правдиві. Будемо усвідомлювати речі правдиво. З перспективи вічності. З перспективи вічності. Či budeme moudří. Toto budeme moudří. Ježíš říká nejenom, kdo slyší, a nebo kdo mluví, ale kdo realizuje boží slovo. Jsou zkážené tí, kteří čují, či ale ti, kteří realizují boží slovo. Je třeba, abychom opravdu usilovali o čistotu naší mysli. Potřebuje, abychom dívno zmáhali se pro čistotu našeho důmání. A uvědomí si, že naše tělo bude jednou vloženo do hrubu. A bude z něho trochu prachu. A pošto říká, kdo zasývá do těla z těla sklidí záhubu. Kdo rozsevá do ducha z ducha sklidí život věčem. A kto rozsývá do ducha, to požne věčné. Ale abychom prostě zasivali do ducha, musí. Stoj nás to určité vnitřní zážitky. Запшінь. Але щоб досивати до духу, то коштує нас внутрішнього самовідречення. І внічні запчені.